Shiny, shiny, shiny boots of heaven. We bless your child in the dark. Comes in bells, your servant don't forsake him. Try him, mistress, and cure his heart. Chase the costumes she shall wear.
nám podá Jitka Chrbátová, Tomáš Hradil, Petr Kučera. My jsme řekli, že by tahle výstava nebyla bez galerie Panská 1, tak mi dovolte, abych představil majitele a kurátora dnešní výstavy Míru Houšku. Ta výstava je svým způsobem galanční, protože galerie Panská 1 slavila v listopadu 5. výročí a během těch 5 let se kolem galerie soustředila taková stálá skupina tvarníků, kterou tady můžete dneska vidět, která je tady dneska zastoupená. Nebudu to úplně detailně popisovat, pak tomu udělal nádherný katalog, kde si můžete přečíst v autorech. Pak vám představím autory, kteří tady jsou, kteří přijeli, dojeli sem. A ta výstava pop art, street art, komiks je, nemá ani cenu, si myslím, podle mého názoru, říkat, co je s těhle věcí pop art nebo street art, protože dneska se ty styly tak prolínají a tak se vstřebali sami do sebe, že je to, ale je to hmatatelný. Třeba tady, když se podíváme na Jaromíra 99, který je výrazným představitelem evropského komiksu, tak jsme úmyslně přivezli jeho volnou tvorbu, abyste viděli, co se dělá místo toho, co dělá do knih, tak tohle je jeho volná tvorba. Tady vlevo, když to mám teda postupně, tak Roman Pečenka s Poní Malma na sklo, úplně fantastická věc, s Romanem spolupracujeme od úplného začátku a na tého práci je úplně fantasticky vidět, jak byste nebo byste znali ho před 5 lety, tak byste viděli ten úžasný posun, který zaznamenal, který na sebe pracuje a snaží se prostě pořád vymýšlet nové věci. A pro mě to je teda strašně těžká disciplína s Poní Malma na sklo, protože když se tomu malinko věnuje nebo ví, o čem to je, tak tam asi, když uděláte chybu, tak už to neopravíte, tam už prostě už je to vepředu a vydromaně, prostě tam to tak ta spotřeba toho skla je nějaká taková vyšší. Jaromír Másler, to je český malíř významný, pro mě, já mu říkám malíř sochař, protože on ty svoje postavy, fakt to sochá na ty obrazy. To vidět na tom plátně, jak mluví špachtlem a prostě pro mě to je prostě malíř sochař a tady vlastně princip po partu, opakovaný motiv v jiných barevných verzích, to už vymyslel Andy Warhol a pořád to prostě funguje. Dan Kincel a Vona Vena. Dan Kincel, českobudějovický stýtákový umělec, který se věnuje taky komiksu a ilustraci, můžete si tady prohlídnout nebo zakoupit jeho kalendář. Ona věná pražská street arterová umělkyně, které někdo v Praze říká, nebo někdy je nazývá jako bastoner v sukních. Ona se tím baví, bastoner je z toho trošku jako naštvaný, ale to si musí vyřešit pak jako mezi sebou asi. Na té čelní stěně vzadu je Adam Táček, který pracuje u nás v galerii a má vystudovaný dekor látek. On je vlastně oděvní výtvarník. Je to vidět i na těch návrzích, na ty boty. A to, ale on právě protíná nebo stírá ty meze mezi ilustrací, komiksem, seriálem, popartem a všechno. To tam všechno tam říká dohromady. A je to strašně zajímavý. Zdeněk Šorf, významný český malíř, který je známý a maluje už od 90. let, a který ho vám taky za chvíli představím. Pro mě je malíř, který ráno, když se rozhodne, že namaluje obraz a druhý den maluje jiný, tak ten obraz je úplně jiný. Prostě Zdeněk, když namaluje obraz, tak je pokaždý úplně jiný a to je na to strašně zajímavý. Jeho doménou jsou štrosy, které jsou vždycky velmi vtipný. DOPS, zkratka českobudějovického, asi nejznámějšího tam street artera. Já jsem asi dva roky s ním taky s ním spolupracuji už asi 5 let a asi 3 roky jsem to věděl, jak se jmenuje, protože jsem jmenoval DOPS, takže když se jmenuje Martin, ale zase jako příjmení už zase nevím.
Ptal jsem se, co to znamená DOPS, tak říkal, že to je docela obyčejný budějovický sprayer, zkrátka. Takže, ale úplně tak obyčejný není. Ty tisky, které vidíte, tak jsou, to jsou tisky z obrazu, který děláme, který mají v galerii úspěch a lidi je fotograf chtějí, takže je vydáváme i v tisku. A jeden obraz přímo je tady od něj. Martin si celý ten obraz dělá sám, vždycky, včetně té desky, protože proč se strajma, tak to může dělat na plátna, takže celý ten obraz vždycky si dělí sám. Já jsem hrozně rád, že jsme se sem dopravili, že vlastně vidím tu sbírku takhle kompletně dohromady, protože naše galerie je taková členitá a prostě nemám možnost to takhle někde jako vidět, takže děkuju Pepovi, že to udělal i pro mě, že to konečně vidím takhle dohromady, a prostě jako strašně spokojený. Pak jsem taky strašně spokojený s tím, jak kolik lidí přišlo, já to mám vždycky jako hroznou radost, a vždycky za 3 minuty 5 je prázdno a 5.05 je prostě plná galerie a já si to vždycky nesmírně vážím, protože chodit na umění a vůbec ta vernisáž není jenom o tom jako podívat se na ty obrazy, i když je to ty vernisáž, ale jde o to se sejít a popovídat si s přáteli a poznat zase nový lidi a tak, takže jsem hrozně rád, že jste přišli. Děkuju Pepovi a jeho kolegovi za instalaci, za katalog, to vypadá úplně všechno takhle perfektně a hrozně si vážím toho, že jste přišli. Děkuju vám a přeju vám krásný večer a krásný nový rok, hlavně ve zdraví a ve spokojenosti. Díky moc. Please, come over to 81st Street. I'm in the apartment.
though you can miss it. It's crossed from the subway, a deck store with miles scarves. My skin is as pale as outdoors moon. Please, come over to 81st Street. I'm in the apartment above the bar. You know, you can miss it. It's crossed from the subway, a deck store with miles scarves.